Na začátku září jsme si poprvé mohli osáhat jeden z naprosto jedinečných notebooků na trhu. Lenovo na letošní veletrhu IFA totiž představilo Yoga Book. Nevšední zařízení, které disponuje dotykovou plochou místo tradiční klávesnice. Můžete ji použít ke psaní či k malování speciálním perem, prostě i jak se vám zlíbí. Nadšeným malířům a grafikům jde tedy výrobce vstříc nevšední, speciální, nevýdaný. Přesně taková označení si Lenovo Yoga Book bez zesporu zaslouží. V zavřeném stavu se jedná o velmi elegantní zařízení, přičemž vás řetízkový kloub utvrdí v názoru, že Lenovo opět opakuje oblíbený design viděný poprvé u Yoga 3 Pro. Protože se jedná o desetipalcové zařízení, je notebook příjemně subtilní a s hmotností pouze 690 gramů ho v tašce ani neucítíte. Na pohled je zařízení také perfektně tenké, s tloušťkou necelý 1 cm. Trochu nešťastným řešením je ale způsob otevírání. Po celé hraně totiž nenajdete záchytný bod, kde notebook chytit a otevírání se tak stává hrou s časem. V případě, že se vám to ale povede, zůstanete jako opaření. Desetipalcový dotykový Full HD display s dobrými pozorovacími úhly je sice na svém místě, ale budete postrádat klávesnici a touchpad. Základná ve vypnutém stavu je prázdnotou. V případě, že se vám to stává i u jiných notebooků, doporučuji navštívit očního lékaře. Tady je ale vše, jak má být. Základna totiž obsahuje samostatný dotykový panel s klávesnicí, která je zapuštěná. Při zapnutí notebooku se tedy rozsvítí a s ní se společně objeví i touchpad. Místo rozložení klávesnice i touchpadů je pevně dané a nemůžete jej měnit. Jak se ale na takové klávesnici píše? Díky haptické odezvě až překvapivě dobře a během pár chvil si zvyknete. E-maily a krátké texty nejsou problém, na dlouhé psaní to ale stále ještě není. Problém také nastává ve chvíli, když jste opravdu zdatný pesálek. Vibrační odezva se s rychlostí psaní začne zpomalovat a jistota dotykuje ta tam. Přeci je ale naprostá nedůvěra k tomuto systému zcela zbytečná. No a proč se Lenovo uchýlilo k takovému řešení? Odpověď je malování. Nad klávesnicí se vjímá ještě jedno tlačítko s ikonkou tušky. To slouží k přesunu do režimu kreslení. Při jeho stisku vám systém automaticky nabídne otevření OneNote nebo jakéhokoli programu, který si nastavíte, a kreslení může začít. Spolu s notebookem dostanete v balení také digitální pero. Co nakreslíte na panel, se následně zobrazí velmi přesně na displeji. Lenovo v balení navíc dodává i v celku obyčejný blok z papíry. Ty odpovídají velikosti panelu a vy si tak můžete udělat vlastní poznámkový blok. Spolu s digitálním perem výrobce přihodil i klasické tuhy na běžné psaní. Takže co načrtnete na papír položený na padelu, máte přesně zaznamenáno i v zařízení. Funguje to i s běžným papírem, takže až dojde, není třeba dokupovat přesně stejný. Tohle řešení udělá radost speciálně grafikům, po případě malířům, kteří chtějí mít jistotu, že každý jejich tah bude pečlivě zaznamenán, což u běžného dotykového displeje s digitizérem nefunguje stoprocentně. V tomto případě je ale kreslení přesné a máte postaráno o hodiny a hodiny zábavy. Profesionálům to také ulehčí další práci s přenášením jejich náčrtů z papíru do digitální podoby. Za tohle tedy lenovu tleskáme. No a co se stane s panelem, pokud budete chtít využít k ovládání displej? Převrácením o více jak 180 stupňů se automaticky deaktivuje a vy už máte možnost využít notebook jako tablet. Díky velmi pevnému a tuhému řetízkovému kloubu bude jogabook držet vždy v podobě, do jakého umístíte. Tohle všechno je otázkou konstrukce a snahy zaujmout. Co za hardware si ale skrývá uvnitř? Bohužel ho Lenovo značně podcenilo a nedalo si s ním takovou práci jako s konstrukcí. Hlavním pohaničem se stal čtyřjádrový procesor Intel Atom s taktem 1,44 GHz se 4 GB RAM. V případě, že jste si už hlavě malovali, jak do notebooku nahrajete speciální grafické programy pro profesionály, tak vás YogaBook gabuk sklame. Jeho výkon je určen pouze pro méně náročnou práci. Na notebooku tedy můžete dělat náčrty, ale dále s nimi pracovat ve speciálních a náročných grafických programech budete muset na mnohem výkonnějším zařízení. Spolu s pouhými 64 GB úložného prostoru budete také bojovat s místem. Pomoci by vám ale mohl kombinovaný slot na paměťovou microSD kartu spolu s nanosim kartu pro využití mobilních dat. Celkový výkon je tedy také překvapivý, ale tentokrát v opačném smyslu než u konstrukce. Lenovo yoga Buch chtěl zaujmout a to se mu také povedlo. Rozhodně se jedná o zajímavé zařízení, které je velmi kvalitně zpracované, bytelné a navíc vás uchvátí panel, který se mění dle vašich potřeb z kreslící plochy do klávesnice. Osobně jsem ale dlouho přemýšlela nad uživatelem, které by takové zařízení naplno využil, než jen jako zajímavost a pro pár hodin zábavy navíc. Rozhodně bych takového uživatele viděla jako studenta grafických umění či profesionála na cestách, který si své nápady zaznamenává právě sem. Pro běžného uživatele je to ale spíše zbytečnost a bohatě mu postačí levnější zařízení s klasickou klávesnicí. Tím se také dostáváme k ceně, která je v našem případě se systémem Windows 10 okolo 17,5 tisíce korun. Pokud by vám stačil Android, pak si připravte 14,5 tisíce. Na zařízení o takovém výkonu je to poměrně dost, ale když připočteme unikátnost a velmi kvalitní konstrukci, pak je cena ospravedlnitelná. Teď by měl v naší klasické videorecenzi přijít čas na konkurenci. Dnes uděláme výjimku, protože něco jako Lenovo Yoga Book se na trhu zatím nenachází. Vybírat můžete sice nespočet notebooků s identickým výkonem okolo 10 000, ale ani jeden vám nenabídne možnost ani exkluzivitu, jakou má Yoga Book. V případě, že se vám zalíbil a využijete jeho možnosti, není důvod více se obávat panelu s dotykou klávesnicí. Pokud ale nejste nadšený malíř, pak bych dala přednost levnějším zařízením, která sice tolik nezaujmou, cena je ale podstatně nižší.